Na začátku byl jen příběh o osiřelém chlapci, který žije ve skříni pod schody. Rukopis, který napsala neznámá spisovatelka v kavárnách, přitom víc než 10 vydavatelství odmítlo. Za pár let Harry Potter vydělal přes $7 miliard a stal se jedním z největších filmových fenoménů historie. Ale co stálo za jeho úspěchem? Byl to silný příběh, perfektní casting nebo něco úplně jiného? Na počátku stála J.K. Rowlingová, tehdy nezaměstnaná rozvedená matka, která psala příběh o mladém čaroději v kavárnách, protože doma neměla na topení. V 90. letech se ocitla ve složité životní situaci, žila z sociálních dávek jako svobodná matka. Přesto vytrvala v psaní a věřila svému nápadu o osiřelém chlapci čaroději. Hotový rukopis prvního dílu však čekala trnitá cesta. 12 nakladatelství knihu odmítlo s tím, že je příliš dlouhá a dětská fantastika není prodejná. Až malé londýnské nakladatelství Bloomsbury dalo Rowlingové šanci. Údajně díky nadšené reakci 8leté dcery ředitele, která si přečetla ukázku a chtěla pokračování. V roce 1997 tak vyšel román Harry Potter a Kámen mudrců v nákladu pouhých 500 výtisků. Nakladatel přesto Rowlingové doporučil, ať si nechá denní práci, protože neočekával, že by psaním dětských knih uživila rodinu. Jenže stal se opak. Díky nadšeným čtenářům a šeptandě se z knihy stal hit. První díl získal literární ocenění a rychle se vyprodal. Následovaly dotisky. Scholastic vyhrál aukci o americká práva a vydal knihu v USA v roce 1998. Rowlingová se během pár let proměnila z outsidera v celosvětově uznávanou autorku. Dnes je díky sérii první spisovatelkou na světě, která se stala miliardářkou. A příběh o chlapci z Příčné uličky inspiroval celou generaci čtenářů. Klíčovým faktorem úspěchu filmů byl pečlivý casting hlavních rolí. Studio Warner Bros. Zahájilo v roce 2000 rozsáhlé 7měsíční hledání dětských herců, kteří by stvárnili Harryho, Rona a Hermionu. Představitel Harryho se nakonec našel šťastnou náhodou, producent David Heyman a scenárista Steve Kloves si na divadelním představení všimli malého chlapce s výraznýma modrýma očima sedícího v hledišti za nimi. Byl to Daniel Radcliffe, kterého už znali z televize, hrál mladého Davida Copperfielda v adaptaci BBC. Heyman oslovil Radcliffeovi rodiče a přesvědčil je, aby Danovi dovolili konkurs. Rowlingová po zhlédnutí Radcliffeova kamerového testu souhlasila, že je pro roli Harryho ideální. Také role Hermiony Grangerové a Rona Weasleyho byly obsazeny tehdy neznámými britskými dětmi. Emma Watsonová Hermiona a Rupert Grint. Ron byli vybráni z tisíců uchazečů, přičemž do té doby hráli jen ve školních představeních. Rowlingová trvala na tom, že hlavní trio i většina dalších postav musí být stvárněna britskými či irskými herci, aby film zachoval autentického ducha britského kouzelnického světa. Studio její požadavek respektovalo, například role Brumbála připadla Irovi Richardu Harrisovi a v dalších dílech obsadili tvůrci i francouzské či východoevropské herce tam, kde to odpovídalo původu postav. Toto důsledné obsazení dodalo filmu na věrohodnosti. Chemie ústřední trojice na plátně byla natolik přesvědčivá, že diváci vyrůstali spolu s nimi. Kritici i fanoušci se shodují, že výběr Radcliffea, Watsonové a Grinta byl jedním z nejlepších rozhodnutí filmové série. Mladí herci zvládli tíhu slávy a své role si udrželi po celou dekádu natáčení. I díky nim působí filmový Harry Potter tak opravdově a získal si srdce publika. Herecké obsazení ale nebylo všechno. Kouzlo Harryho Pottera spočívá i v samotném příběhu a světě, který Rowlingová vytvořila. Podívejme se na sílu tohoto magického světa. Rowlingová vybudovala detailní magický svět spolu vytvářející iluzi, že kdesi paralelně existuje čarodějnická společnost vedle té naší. Čtenáře i diváky uchvátili bradavice, kouzelnická škola s pohyblivými schodišti a živými portréty, Příčná ulice plná bizarních obchodů pro kouzelníky či famózní sport Famfrpál. V němž čarodějové hrají metlobal na létajících košťatech. Tyto nápadité prvky poskytly filmovým tvůrcům bohatý materiál pro působivé vizuální stvárnění. Zároveň ale příběh stojí na univerzálních motivech, s nimiž se lze stotožnit i bez kouzel.
Ústřední trojici přátel spojuje silné přátelství a loajalita. Harry nachází odvahu postavit se zlu navzdory nepřízni osudu a celou sérií se vyne zápas dobra proti zlu, lásky proti nenávisti. Rowlingová do dobrodružného příběhu zakomponovala témata jako oběť z lásky, odvaha, předsudky nebo volba mezi správným a snadným, čímž oslovila děti i dospělé čtenáře. Jedinečné je také to, že příběh dospívá spolu se svým publikem. První díl, Kámen mudrců, má ještě pohádkový tón vhodný pro děti, ale s každým dalším pokračováním temní a zraleje, jak Harry a jeho přátelé stárnou. Čtenáři, kteří začínali s Harrym v 11 letech, tak mohli růst zároveň s ním. Tato evoluce tónu a hloubky příběhu udržela zájem fanoušků po celou dekádu a umožnila, že si v Harrym Potterovi každý najde něco. Od kouzelné imaginace po hlubší poselství o odvaze a přátelství. Velký příběh ale musel být převeden i na filmové plátno. Další zastávkou je zákulisí natáčení a filmového zpracování Harryho Pottera. Filmová adaptace Harryho Pottera vznikala v průběhu 10 let a prošla rukama 4 hlavních režisérů, z nichž každý vtiskl sérii osobitý styl. První 2 filmy režíroval Chris Columbus, který nastavil starosvětský, pohádkově laděný tón a věrně se držel knižní předlohy. Columbus kladl důraz na kouzelný úžas dětských hrdinů a představil Bradavice jako barevné, útulné místo. Třetí díl, Vězeň z Azkabanu, převzal Alfonso Cuarón, jenž výrazně pozměnil vizuální styl. Obraz podstatně ztemněl, barvy se více desaturovaly a prostředí kolem Bradavic se rozšířilo a získalo syrovější, realističtější ráz. Cuarón tak odstartoval temnější etapu série, která lépe odpovídala dospívajícím hrdinům. Mike Newell, první britský režisér série, pojal 4. film Ohnivý pohár jako napínavý paranoidní thriller s důrazem na turnajový děj a první tragické zvraty. V závěrečných 4 filmech, 5 až 8, usedl na režijní stoličku David Yates, který udržel jednotný styl finále. Jeho cílem bylo vnést do příběhu silný pocit ohrožení a emocionální hloubku v souladu s vyhrocujícím se bojem proti Voldemortovi. Navzdory střídání režisérů si filmy zachovaly kontinuitu. Každý nový tvůrce musel najít rovnováhu mezi vlastní vizí a již vytvořeným filmovým světem. Výrazným prvkem filmů je také jejich vizuální výprava a efekty, které se s postupem času zdokonalovaly, od relativně jednoduchých CGI triků v Kameni mudrců až po monumentální digitální bitvy a detailní modely, například realistický model Bradavic v Relikviích smrti. Za zmínku stojí i ikonická hudba skladatele Johna Williamse, který pro první filmy složil motiv Hedwig's Theme. Ten se stal ústřední hudební leitmotiv celé série a zaznívá ve všech 8 filmech. Williamsova kouzelná hudba spolu s pozdějšími skladateli Patrickem Doylem, Nicholasem Hooperem a Alexandrem Desplátem výrazně dotváří atmosféru, od hravých tónů v úvodu až po temné a dojemné skladby ve finále. Kombinace promyšlené režie, výpravných vizuálů a nezapomenutelné hudby přispěla k tomu, že filmový Harry Potter si udržel vysokou úroveň a dokázal nadchnout kritiky i diváky. Úspěch filmu nebyl jen otázkou kvality, ale i způsobu, jakým byly uvedeny do světa. Další kapitolou je marketing a komunita fanoušků, která se kolem Harryho Pottera zrodila. Harry Potter se stal víc než jen příběhem, vyrostla kolem něj celá komerční franšíza a živá komunita fanoušků. Marketing a merchandising hrály obrovskou roli v šíření potterovského fenoménu. Od vydání dalších knih se stávaly událostí. Nové díly byly k dispozici při půlnočních prodejích v knihkupectvích, kde tisíce fanoušků stály fronty v kostýmech kouzelníků, aby knihu získali hned první minutu po vydání. Premiéry filmů se proměnily v globální společenské akce. Slavnostní uvedení každého filmu přilákalo davy fanoušků a širokou mediální pozornost. Warner Bros. Zároveň masivně podpořil sérii licencovanými produkty. Na trh přišly desítky druhů hraček a suvenýrů. Od replik kouzelnických hůlek, školních uniforem a šál v barvách bradavických kolejí, přes Lego stavebnice Bradavic, jejichž prodej lámal rekordy, sběratelské figurky a společenské hry, Monopoly, šachy čarodějů, až po sladkosti známé z knih, čokoládové žabky, Bertíkovy fazolky.
Velcí výrobci jako Mattel či Hasbro si licenci nenechali ujít a vydělali na potterovských produktech miliardy. Fanoušci mohli zažít svět Harryho Pottera i interaktivně. Vyšly videohry, kde lze hrát za Harryho a spol. A vznikla online platforma Pottermore, později Wizarding World, kde Rowlingová sdílela doplňující příběhy a fanoušci tvořili komunitu. Důležitým aspektem fanouškovské základny je právě online komunita. Na internetu bujaly diskuzní fóra, teorie o pokračování děje, vznikala fanouškovská literatura, fanfiction i umění. Lidé po celém světě se začali označovat za Potterheads, hrdě nosili symboly relikví smrti či bradavický erb. Konaly se také fanouškovské konference a festivaly, například LeakyCon, věnované Harry Potterovi. Warner Bros. Výborně zvládl brand management, udržoval zájem publika mezi filmy i po skončení série právě pomocí doplňkových produktů a akcí. Díky tomu se kolem Harryho Pottera sformovala globální fanouškovská kultura, něco jako moderní mýtus, který fanoušci udržují naživu neustálou kreativitou a nadšením. S tím, jak fanoušci dospívali, dospíval i tón vyprávění. Pojďme se podívat na temnější stránky příběhu a jak Harry Potter rostl spolu se svým publikem. Co začínalo jako pohádkový příběh pro děti, se postupně proměnilo v temné fantasy drama. Tón filmů i knih tmavnul s každým dalším dílem. Kamenný mudrc působí ještě kouzelně nevinně, ale od vězně z Azkabanu dále nabírá série vážnější notu. Režisér Cuarón zavedl temnější vizuální styl, tlumené barvy. Stíny a příběhy se staly komplexnějšími, což odráželo fakt, že Harry a jeho přátelé dospívají a čelí stále hrozivějším nebezpečím. S tím rostlo i původní publikum. Děti, které začaly číst, sledovat Harryho jako malý, byly v době posledních dílů už 12leté. Série otevřeně prezentuje stále temnější témata. Smrt, oběť, ztrátu nevinnosti, korupci moci či autoritářství. Pro mnoho fanoušků bylo emotivně náročné sledovat smrt oblíbených postav, ale právě tyto momenty dodaly příběhu hloubku. K nezapomenutelným patří smrt Siriuse Blacka v Fénixově řádu. Harry ztrácí posledního blízkého člena rodiny a scéna ukazuje, že válka s Voldemortem si vybírá krutou daň. Neméně šokující byla vražda Brumbála v Princi dvojí krve, která zanechala bradavice i čtenáře v pocitu zoufalství. V závěrečném díle pak zemřela řada dalších kladných postav doby, Fred Weasley, Lupin, Tonksová a další, což podtrhlo skutečnost, že válka s Voldemortem přináší oběti. Tyto emocionálně silné momenty přiměly diváky dospět spolu s Harrym. Z pohádky se stalo drama o boji dobra se zlem za vysokou cenu. I přes temnotu však série nikdy nestratila naději. Závěrečná vítězství dobra, přátelství a lásky nad nenávistí posílila poselství, se kterým fanoušci zůstali rezonovat. Harry Potter tak pro mnoho lidí představoval cestu od dětství k dospělosti, na níž je učil, že i ve světě plném zla existuje důvod bojovat za správnou věc. Tato postupná proměna tónu od lehkého dobrodružství k epickému finále je jedním z důvodů, proč si série udržela věrnost publika po celou dobu a dokázala oslovit mladé i starší diváky. Ačkoliv hlavní příběh skončil, svět Harryho Pottera žije dál v navazujících dílech a projektech. V předposlední kapitole se podíváme na dědictví a vliv, který Harry Potter zanechal. Konec původní 7dílné ságy neznamenal konec kouzelnického světa. Na úspěch Harryho Pottera navázaly nové projekty, které rozšiřují příběh a těží z fanouškovské základny. Filmové studio spustilo spin-off sérii Fantastická zvířata. První film Fantastická zvířata a kde je najít, 26, se odehrává v New Yorku 20. letech a rozšířil univerzum o nové postavy i období. Snímek měl velký úspěch a celosvětově vydělal přes $800 milionů. Následovaly další díly, čímž vznikla prequelová trilogie, která dál rozvíjí mytologii světa. Mladý Brumbál, původ Grindelwaldova, Vzestupu a Pot, byť s klesajícími tržbami a smíšeným přijetím u fanoušků. Kromě filmů vznikla také divadelní hra Harry Potter a Prokleté dítě, premiéra 2016 na West Endu v Londýně. Zcela nový příběh navazující na osudy Harryho a jeho syna. Hra slavila úspěch a získala několik cen Tony. Její scénář vyšel i knižně a stal se bestsellerem.
Rowlingové svět dále ožívá v reálném světě skrze tematické parky. V roce 2010 otevřelo studio Universal první The Wizarding World of Harry Potter na Floridě, následovaný parkem v Hollywoodu a v Japonsku. Návštěvníci zde mohou procházet bradavicemi, dát si máslový ležák v prasinkách nebo se svést na horské dráze stylizované do dračího letu. Tyto parky se staly obřím tahákem, napřed otevření světa HP v Hollywoodu zvýšilo návštěvnost tamního parku o 14% na více než 8 milionů lidí ročně. Dědictví Harryho Pottera je patrné i ve světě videoher. V roce 2023 vyšla hra Hogwarts Legacy, která umožňuje hráčům stát se studentem Bradavic v 19. století. Hra se setkala s obrovským zájmem a během pár týdnů se prodalo přes 15 milionů kopií, do konce roku dokonce přes 20 milionů, čímž se z ní stal jeden z nejprodávanějších titulů roku. Kromě toho vycházejí nové edice knih, ilustrované verze. Filmové rekvizity putují po výstavách a fanoušci mají k dispozici nepřeberné množství obsahu, který udržuje Harryho Pottera aktuálního i pro novou generaci. Vliv HP sahá i dál, vyšlapal cestu dalším fantasy sériím pro mládež. Po jeho úspěchu se filmová studia i nakladatelé pustili do hledání dalšího Harryho Pottera. Díky tomu vznikly filmové adaptace sérií jako Stmívání, Twilight či Hunger Games, které se staly fenomény samy o sobě. Tyto příběhy o teenagerech v nadpřirozených či dystopických světech by možná nezískaly takovou pozornost, nebýt precedentu celosvětového zájmu o Harryho, jak poznamenal herec Tom Felton, Draco Malfoy. Rowlingová přiměla děti hltat knihy a když Harryho sága skončila, hlad po čtení fantastiky pokračoval právě k Twilight a Hunger Games. Harry Potter tak změnil nejen životy svých tvůrců a fanoušků, ale i podobu knižního a filmového průmyslu, ukázal, že příběhy pro mladé mohou dobít celý svět. Jeho dlouhodobý odkaz žije dál v každém novém čtenáři, který vezme do ruky kámen mudrců, i v kulturních odkazech, které inspirují další tvůrce fantasy. Na závěr si shrňme, co všechno stojí za úspěchem Harryho Pottera a proč dodnes zůstává tak výjimečným fenoménem. Příběh Harryho Pottera urazil neuvěřitelnou cestu. Od rukopisu, kterému nikdo nevěřil, k multimiliardové franšíze milované po celém světě. Jak jsme viděli, důvodů úspěchu je celá řada a teprve jejich kombinace vytvořila tak výjimečný fenomén. V první řadě je to silný příběh s propracovaným magickým světem a postavami, se kterými se dokážeme stotožnit. Dále perfektní filmové zpracování, od skvělého obsazení hlavních rolí, přes vizuální efekty a výpravu, až po působivou hudbu. To vše zajistilo, že filmy nesklamaly fanoušky knih a získali si i nové publikum. Svoji roli sehrál i promyšlený marketing a načasování. Série rostla spolu se svými čtenáři, udržovala napětí a komunita fanoušků ji aktivně podporovala. Harry Potter také těžil z univerzálnosti témat dobra versus zla, přátelství a odvahy, která oslovují lidi napříč kulturami. V neposlední řadě k úspěchu přispěl globální kulturní dopad, vznik fanouškovské subkultury, merchandise, parků a pokračování udržel Harryho Pottera v povědomí i po skončení hlavní ságy. Harry Potter se tak stal víc než jen sérií knih a filmů. Je moderní pohádkou i mýtem, který inspiruje celé generace k víře v sílu příběhů. Ať už za jeho úspěchem vidíme cokoliv, kreativní svět, nezapomenutelné hrdiny, poctivou filmařinu či loajální fanoušky, jedno je jisté. Harry Potter ovlivnil historii popkultury jako málo co před ním. Závěrem tak zbývá otázka pro nás, pro všechny. Co je podle vás nejsilnějším důvodem, proč je Harry Potter tak úspěšný?